Čus, jsem Švedejka, dneska už Švedejko se z dalšího Minecraftu smaky. Čusí. A máte i další pokračování z Čelího království. Mě teďko nejvíc dostalo, jak Makina řekla, že čusí a mám se u toho usnula, co? Jo, zívla jsem. Bože. Dneska tady děti máme třetí díl z téhletý minisérie, kde my teda mám tady jako rozšiřujeme krásně náš tady včelí úl a neustále i vevnitř ho rozšiřujeme a potom objevujeme různý nějaký další ostrovy, co tady teda jako reálně máme. Máme těch ostrovů fakt jako hromadu tady a my jsme prozkoumali zatím momentálně jenom 4 ostrovy. Což je docela málo teda, jako na to, jako, že už máme jako třetí díl, viď? No jako jo, jinak, kde byly ty villagerové? Kde prosím tě seš? Já jsem teďka u té farmy. Tam nejsou. Ne? Ne. Tady je totiž mlín. Tam máš mlín? Tady je mlín vzadu. Počkej, co? Počkej, jdem se na to mrknout. No jako na ostrově mlín je. Jo. Jako farmáři. Jo, takhle, za jo ještě. No, vpravo jakoby. Já se tam jdu radši mrknout, ukaž to, počkej. Tam máš mlín. Jo, takhle. No tak to vypadá jako, že jsou ještě nějaký další možná villager. No, těžko říct. Já vím, že jsme teda minule říkali, že tamhle v dálce máme ostrov s baráčkama. Jo, už to vidím. Já totiž ho hledala. Právě tam by mě celkem ráně zajímalo, jako jestli tam opravdu nějaký ty budou nebo nebudou, jo, chápem se. Takže uvidíme, jak to dopadne, jinak potom bychom chtěli právě v tom našem úlu si vylepšit nebo dát nějaký ten upgrade na farmu nějakou, abychom měli konečně nějaký jako zvířata tam a podobně, takže na to bychom se teda mohli mrknout. Maky, chceš to dělat z tohohle směru? No. Já jsem to chtěl dělat tamhle z té pouště, ale dobře, no. Ještě jedno. No, jako je to jedno, no, já myslím si, že teď jde i o co jdu asi dál, ale těžko říct, protože budeme potřebovat možná víc toho koblu a takhle, no. Jo, to budeme potřebovat určitě. No, tak ok, no tak já se budu nějaký dřevo a to sděláme. No, já potřebuju si udělat nejdřív i ten crafting. Já ho udělám, pohodě. Pohodě, už mám. Já už taky skoro měl, dobře, no. Lidi, nech si tam teda ale dostaneme, samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, hoďte like, jako vždycky. A samozřejmě můžete napsat do komentářů, jaký na jaký ostrov by to měl jít příště, jestli byste chtěli, abychom šli třeba tamhle na tu, nevím, co to sakra je. Prostě aby jsme třeba šli hledat ten poklad, nebo co to tam teda bude, nějaká tajemná svatyně, nebo co to, a nebo jestli prostě chcete nějaký určitý jiný ostrov, který tady prostě uvidíte, tak prostě napište to ještě do komentářů. Jinak Maky nám už tady krásně jako staví, takže krása. Mm-hmm. A jako uvidíme, no jestli třeba postavíme potom i třeba tam ten most, viď? Ne, ten most ne, neotravuj s ním. Jak neotravuj, no škoda. No jinak vlastně teď mi napadlo, že tam vlastně v dálce máme ostrov s tím obsidianem, že tam nejspíš asi možná bude vstup do nédru, takže to se taky potom podíváme. Já bych byl celkem zvědavý na to, jestli náhodou třeba tady nebude ostrov právě v nédru, že by v nédru byly ostrovy taky. Mm-hmm. Nemyslíš, že by to tak mohlo být? Ale to by bylo hustý. Já si myslím, že jako to tak asi nebude, ale bylo by to fakt super, kdyby to takhle bylo vytvořený, ale myslím si, že jako asi nejde vytvořit přímo jako nether svět, kde máš prostě ostrovy. To jako fápá jako těžko říct. Jinak tamhle už vidím villagera, byl tamhle. No má na tom ostrově, tamhle už tam pochoduje. Nice, že máme tam fakt villagery, že budeme mít krásné villagery, který tam budou prostě pochodovat, můžeme s nimi třeba něco obchodovat, tím pádem bych potom potřeboval. Chceš na? Ještě mám kousek. Jo. Když tak bychom potom mohli vzít ty emeraldy, co máme u sebe doma, protože jsme teďko s Makinou tam dělali si trošičku, no jak to říct, čistku. Ale spíše Makina dělala. Ale já tam taky dával věci správně. No, jo, výjimečně. Ano, já jsem se snažil tam dávat věci správně. Přečuš na to, já mám skoro prázdný inventář. To je fakt jako divný na mě, jo. Ale jenom skoro. A já jsem nechtěl vyhodit. No, takže koukneme na to. Mohli bychom si potom udělat ještě i mostík, které tamhle zpátky k tomuhle, aby jsme když tak furt nemuseli to obcházet, jak jít. Potřebuju bloky. Jo, dám ti, ale dají máš stack a 8, jo, dám si to. A mohli bychom se teda potom kouknout třeba i na tamhle další ostrovce na té druhé straně, protože tam jsme právě chtěli ještě nějaký dneska. Tam je jakoby lávový ostrov, nebo prostě se sopkou tam je, to je vlastně zatím hledím přímo, takže mrknem se na to. Jo, Maky, teďko mi napadlo, já se trošičku bojím toho, aby náhodou ty vyli, že život tam tu nezačali zdrhat. No, tak budeš tam mít blok, kam budeš skákat. No. Jakože jeden blok vynechám, chápeme se. Jo, jasně. A já si myslím, že oni by asi nikam ani nechodili. No, jako těžko říct, viď. Nech to, teď už to nedávej. I když, počkej, já tady zničím ten blok ještě. Dobrý, tak aby to když tak na to nemohl nějak přeskočit. OK, dobrý den, hoši, co nám nabídnete? 22 mrkve za emerald. Teda jako 22 mrkví mu dáš a dostaneš emerald, chápeme. A to je docela dobrá věc, ne? Jo, tak mrkve jako lehce seženeš. Když tak tu mrkev bychom mohli nějak sehnat a nějak mu ji tady dát, aby jsme třeba si nějak sebrali nějaký emeraldy, ale jinak tady nic moc extra není, viď? Jako, že by něco prodávali dobrý. Já koukám právě třeba do čestek, nebo třeba za 24 papírů dostaneš emerald. No jasně, ale když si chceš brát papír teďko tady u nás, když máme jako žádnou farmu na to. No jako nikde, že zatím, ale jako čekala bych, že tady třeba bude nějaká čestka, nebo tak, a ale ono nic. Jako prd. No tak, villageři nás zklamali. Trošku. Malinko. Tak jim ukradnu kytku aspoň.
Severin to prostě, naber to. Jinak já tady spíš to vidím, že jim asi já nakradu dřevo, aby když tak udělal teda jako nějaký další bloky. Přece jenom oni mají teda svůj vlastní krafták, když tak když to tam běž maky asi rozšiřovat. Už jdu na to. Já jim nakradu teda dřevo tady z nějakého toho stromu a uděláme prostě další bloky, aby jsme když tak se mohli teda dostat na ten další ostrov. A uvidíme no. Doufám, že aspoň ten další, ten lávový ostrov nám ukáže dneska nějaký překvapení, pokud ne, no tak co se dá dělat, no. Ale uvidíme, třeba bychom dneska mohli stihnout možná i víc těch ostrovů. My jsme taky dobře říkali, že nejen možná dva dneska uděláme přece jenom, protože těch ostrovů je tady fakt strašně moc. Takže aby jsme nedělali furt neustále jako třeba jenom dva, tak uděláme třeba možná i víc. Kde mám ten krafťák? Pochu, kam jsi ho dal? Tady ho máš. OK, tak šup, další aspoň půl bloky pro tebe. Už nemám bloky. No, já už tam běžím, Maki, neboj. Jenom doufej, že nespadnu. Vypadá to, že jsme doma, nebo doma, na ostrově, viď? V písku. Ano. Tak jo, seberem si asi nějaký dřevo, kolik ti zbylo, prosím tě? 9. No to není moc, no. To není moc. Ale jak je to daleko, já teďko nevím, mrknem se, tady ten ostrov, ale on je celkem blízko, to nebudem moc extra potřebovat tady na ten lávový ostrov. Jo. Možná fakt docela blízko, takže bychom se na něj teda mohli nějak dostat a možná bychom mohli jít i na ten další cest za ním. Jo, my nemáme bloky a my půjdeme všude. Ano, přesně tak. Ne, jako je to taková jako nejbližší cesta, mně přijde tohoto. Jo, jo, já tady trošku kradu teda na písku. Na písku, dobře. Já mám teďko 5 těch klasických dřev, takže jsem asi v pohoda zatím. No dobrý, žádný dřevo tady teda už není, no. Takže já jdu, počkej, ještě dej mám pár dřev, ale zatím to kašlu. Makina říká, že má prej dost. Tak prosím, ať to vyjde. Dobře, takže první věc, co tady teda vidím na ostrově, tak je, že tady máme maky ocelota. Mm-hmm. Ale jinak zatím teda nic moc. Máme tam teda nějaký nahoře bloky, nějaký, to bylo to nějaký sear brick, nebo já nevím, co to sakra, těžko říct. Dobře, ty si udělal rovnou schod, jo? Jo, ono se to spíš udělalo samo. Já jsem si taky říkal, že to asi si neudělalo jako chtěně. Ne, ne, ne. Dobře, hele, já ti dám ty schody. Tak když už, tak už. To jsi nakradla tam, že jo? No jasný. Dobře, pojďme to teda prozkoumat, co to tady teda, oh! Nedrčestka, ta enderčestka, sorry, je tady. Můžu si jít domů, jestli chceš. Hej, vezmu, ne? Co to je na tebe? Jako, k čemu nám tady bude, takhle to řeknu, jo? Jo, no, jako asi je účelem možná, aby jsme si ji vzali. Já si myslím, že asi na 100 pro, takže mám jí. O, počkej, já jsem to zničil, získal jsem z toho 8 obsidianů. To je dobrý. My jsme to možná měli zničit to diamantovým. No, měli no, slyšela od co s ním. Hej, vezmu, ne? Hele, stejně bychom ji nevyužili. Jo, to je pravda, já nevím proč, ale já ji nikdy moc nevyužil. Já ji nevyužil snad nikdy. Já si taky ne. Jak máme něco na tohletom ostrově ještě, nebo ne? Max nahoře. Nevím, zkus se tam nějak došplhat nahoru a jako asi uvidíš. Ale řekla bych, že asi ne, pokud tady není něco jako skrytýho. To právě, je jako taky si říkám, jediný, co mi jako napadá, že by to mohlo být někde u té lávy, ale tam je jako těžko říct, no. Počkej, já slyším nějaký, co to slyším? Byl magma cube? Znělo to tak. Počkej, mám krumpáč, ne, myť sem, tyjo. Z to vykopu. Jo, je tu. Magma cube, nice. Tady totiž přímo celá lava. Spavner je spavner. Tam, no. Maki zabíjo. Ti pomůžu? Smetek. Šup. Cípti kam. Je, dobře. Jo, máš ten magma cream, koukám. Jo, mám. Kurňa, on jde po mě taky. Dobrý, dva mrtví. Dolej chyťko hodně, co? Jo, trošku. Trošičku. Jo, jo. Díky, Maki, no, za pořádný boucharec. Je, dobrý, no, tak jsem chcípnul. To je v pohodě. Dobrý, já ji zabila. Super, to je super. Hele, jinak vidím to na to, že jakož máme teda těch 8 obsidianů, nechceš tím pádem být na ten nedrovej ostrov? Ten, co je jakoby zatím? Jo. Myslíš si, že to je nedrový? Já v to doufám, ale ještě se zeptám, jestli nechceš náhodou nějaký dřevo na to, protože... Ne, mám 2 staky. Vyjde ti to? No to nevím. Ale vezmu to tady vzadu až. Hele, já ti budu důvěřovat, jo? Kašu na toho, prostě jdu dozadu a jdem to vyzkoušet. Důvěřuj mi, ano. Budu to radši nedělej, ale dobře. Já jsem pár zvědavý kvůli tomu, že máme těch 8 obsidianů, že by třeba náhodou tam mohl být rozestavený, takže bychom to jenom dostavili a pak už to stačí jenom zapálit třeba v příštím díle a je to hotový, že jo? No jasný, tak chvíli počkej, já se tam nějak teda dostavím. Tak jo, už jsme skoro u ostrova, takže už jenom pár bloků a máme to hotový, takže Makina, nepoužívej schody. Jste na chvíli nevyužiju. Tady máš skoro stack, hele, na, co ti právě ještě tady nedělal. Když tam nějaký papoušek letí dolů, ne.
chudák. Umírá. Jo, modrý papoušek zrovna. To je docela vzácný, ne? Já nevím. Já vždycky se všude vidím jako jenom červenýho, že jo? Takže proto se ptám. Ale nevadí. Dobře, tak pojďme se teda kouknout, co máme na tohletom ostrově. Knížky. Ocelta. Diamanty. Enchant, emeraldy, beru. Okej, okay. Ale nikde tady teda jako nic ohledně nedru není. No maximálně teda jako, že bychom si teda jako mohli udělat ostrov, portál, jako sami o sobě, ale nic víc. No to jo. Tak tady toto tady takhle necháme postavit tak, jak to je, ten enchant. Asi jo, já bych ho tady nechala, k čemu ho ničit. Já si to taky říkám, a všude tady ten crying obsidian, to je docela hustý. To se mi hrozně líbí. Mám 6 diamantů a celkem mě zajímalo, jestli se to tady bude jako taky obnovovat, nebo ne. Ty doufej, že jo. Ještě ten gold. Tyhle ty by bylo fakt dobrý, kdyby se obnovoval i ty diamanty. Prostě vím, že pak si uděláš jakoby ten... Full dia armor? Ne, z enchantáku, aby si měl fortune, trojku. Jo, no jo. A v podstatě pohoda. Vlastně z těch lapizů, co jsme tam nabrali, viď? No, jak to máme hromadu. Všechno. Jinak ještě se tady radši prozkoumej, kdyby náhodou. Já jsem se koukal, no, jako moc, tady, jako tady nic není, no. Prostě ten ostrov je jako sam o sobě takovej holej, no. Docela jako čumem, no, že prostě nic víc tady jako není, no. Škoda ty, jo. Bych fakt očekával, že bude třeba rozestavený nějaký portál nebo takhle, ale bohužel není, no. Nebo není třeba i tady něco třeba vevnitř? Pochybuju, hele. Asi jako ne, ale tak vezmu bloky. A teď najednou skrytá tady nějaká chodba. No tak si vem, že třeba v tom dolu tam jsme ji měli, že jo? No to je pravda, no. Ale teda asi ne. Těžko říct, asi spíš taky ne, si myslím, no. Nevadí, nicméně, jelikož tady máme teda to, že se nám jakoby věci nestrácejí, tak se samozřejmě můžeme teďko skočit krásně dolů. Jo, a... že se nechceš vracet, jo. No, jednoduše. A teďka, ryb, nemáš žádný věci. Ne, máme, dobrý, je to v pohodě. Okay. A můžeme teda zajít teďko krásně tady k nám domů, že bychom teda něco teda vylepšili právě v tom našem úlu. Právě jsme chtěli nějakou tu farmu, protože bychom třeba chtěli si udělat nějaký ty item framey právě na ty čestky, přece jenom Makida už si tady stěžovala před videem, že to je takový celkem hrozně nepřehledný, že jo? Jo, jo. Takže já teda dám, nebo tak já vezmu teda irony a vylepšíme teda farmu, aby jsme tady měli teda farmáře, který nám bude zabíjet krávy, aby jsme teda měli kůži a podobně. A možná bychom mohli vylepšit ještě nějakou jednu věc, přece jenom mám 30 ironů, takže hele, kaufa. Děkuji, mám to koupené. Jenom kde to teda je, to by mě celkem zajímalo. Nebo to někde u těch farem? Možná. Ne, u farem se to neodemklo. Tak to bude někde jinde. Jo, hele, je to za čestkama přesně. Aha. Máme tady jak krásně farmičku. Jo, a pozor, o, to je teďko dělaný jinak. Nemáš tady farmáře, který by ti to zabíjel, ale prostě máš tady všude krávy a máš tady spawner na krávy. Oh, takže prostě zabíš. Prostě jenom si přijdeš, zabiješ si pár krav, pak se ti spavnou. A v podstatě můžeš vlastně nemůžeme je rozmnožovat, protože nemáme víc. Mám jo, máš víc, no tak dobrý. Tak já je rozmnožím, no, rozmnož si je. A těch, když to je, ale počkej, sice jako budeš jich tam mít hodně, ale si vím, že krav není nikdy dost. No to není, no, to máš pravdu. Ale už teď máme zase víc krav, takže paráda. Dobrý, takže v tom případě si můžeme do příště, již má, co jdeš za mnou, já vím, ty chceš být zabitá, no jo. Ty chceš jít, má tady do salámu, dobrý, co jsem z ní dostal, jo, dvě. No dobrý, takže takhle, takže si můžeme teda item framey udělat do příště, takže to je docela fajn, aspoň tady budeme takhle nějak hezky popsaný, to je dobrý. A jinak to vidím asi na to, že příště bychom teda šli možná na druhou stranu, anebo bychom si teda vytvořili možná asi portál, anebo zatím ho asi tvořit nebudem. Pokud najdeme všechny ostrovy a ani na jednom ten portál nebude, tak teprve bychom šli do nedru, viď? No, asi jo. A možná potom ještě na konci bychom šli samozřejmě na draka, ale těžko říct. No, takže tak lidi, dneska bych jednou asi ukončil, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, pojď sem exp, ten exp ke mně nechce. No, vidíš. No má, furt jde za mnou, ale nechce ke mně, jakože by ke mně vlez, koukej, hele. Já ti věřím. Vidíš ho? Ne. Jde furt za mnou, hele. No vidíš, tak se zastav, ne? No, já se zastavím a nic. No nevadí, takže tak, uvidíme se příště u dalšího pokračování. Zatím, čus. Čus.